Je, dneska je ten shake fakt dobrý. Taky si myslím, no. Co vůbec jako budem dělat, venku už jako se pomalu stmívá, ale jako pořád je jako hezky, takže jako by se mohli ještě něco podniknout venku. No, to bychom mohli, ale nevím. Takže slyším to správně? Je, venku prší. Co? Sakra. Ale tak, když tak můžeme to být u mě, jestli to tak zavoláš mamce a rychle doběhnem. Tak jo, počkej chvíli. Já tady Halo, vezmu, mami? Zatím jaký kukisky bych mohl vzít. Pecík vezmu, sušenku a muffin bych mohl vzít taky. To by mohlo být dobrý, tak. Tak prý můžu. Jo, no, tak teď to bude muset ale rychle přeběhnout, ale já jsem si nevzal dešník, já myslím, že bude hezky. Aha. Sakra. Já taky ne. Tak jo, běžíme. Sakra. Sakriš. Běž rychleji! Tak jo, tam už to je. Tak jo. Rychle, já už mám mokré v botech. Já už jsem mokrá celá. Tak jo, to musíme usušit doma. Rychle. Ježiš, já jsem zapomněl zamknout. Tak já zamknu teďka radši. Ty jsi lepší než ten tvůj táta. No, že se to vezme, no. Sakra, hele, když tak tady je koupel, jak se můžeš usušit. Tak jo. Tak já tady zatím zapnu krp. Tak jo. Tohle mám, popcorn jsem připravil. No, co budem dělat, tak jo. Oheň jsem zapl. Cukaš, co dávají v televizi vůbec? Co to tam jestí? Tří sladkosti. Jo, čau! No, co budem dělat? No, nevím. Ale vidíš to taky? Co to tam jezdí? No, divný. No, nevadí, nebudem se tím asi zaobývat. Hele, zatím si tady půjdu z televizi a já jenom si tady půjdu něco ujistit. Dobře. Tak, ještě tady to zkontroluji, no, radši pro jistotu. No, to bylo divný, to je fake candy. Co to vůbec znamená? Nějaký sladkosti asi, jako to jediné, co tomu rozumí. Co když tady obchodník s bonbonama, že bych si tam skočil pro bonbony? Radši ne, táta by mě asi zabil. Ježiš, onku už se docela setmělo, nemyslíš? Ty jo. Tak já, co to tam, ty robí pořád? Jo, nevadí, hele, tak se něco kouknem, tady když tak si vem popcorn, taky ode mě. Je fakt jako dobrý. Jam. Když budem koukat na kočky, jo? Tak si vyber něco ty. Tak třeba... Co? Co? Co to je? Ježiši Kriste! Viděl jsi toho? Co to byl? Já nevím, ale vlezl do toho auta. Tak jo, je zamčeno? Jo, já mám zamčeno. Tak já půjdem nahoru radši. Ježiši Kriste. Já se pořádně kouknu na to. Počkej, vypnou televizi. Ježiš, a jo, to je to poslední, já či ještě zasnu. Vypnu krp. Rychle. Zasnout. Tak, ještě dole zasnout. Kriste, milý, co to je za uchyl? Ježiši, moja. Saš, pojď. Jdem nahoru, jdem nahoru. Hlavně potichu. Všude zasni. Nikdo tady není. Všude pozasínej. Sakra. Jsem tady. Ježiš, on zazvonil. Já se bojím. Sakra, já nemám mobil u sebe. Že on tady je? Já se tam jdu podívat, počkej v pokoji. Počkej. Máš slabou baterku? Není baterie. Sakra, tak počkej, já se tam jdu podívat, jo? Počkej v pokoji. Počkej v pokoji. Tak jo, jdu se tam podívat, ale potichu hlavně. Sakra, to je nějaký nedochvilnej. On se tam propažuje. Nikdo není doma.
Sakra. Kdybych tady měl něco. Je to bude ve sklepě určitě. Já jsem tam něco viděl. Měl ve vedlejším po... Já se zkusím podívat do tady video. To obchází. Sakra. Schovat se, schovat se, schovat se, schovat se. Ježiši Kriste. To je nějaký úchyl. Já se musím chtěl. Rychle se musím podívat do tátýho pokoje, jestli tam něco nemá. Jestli tam nenajdu třeba nějaký taser nebo něco. Ježiš, a on by mohl být taky ozbrojený, ale pro případ nouze. To má, jo. Našel jsem taser, ten, co mě dávno zabavil. Dobře, ten se bude hodit ještě. Sakra, on je nedochvilný, proč nemáme mobil nikdo? On tam běží, on tam pořád bude běhat. Já se tam zkusím jít zeptat, ježiš. Počkat, moment. Emily? Jo, jsi tady. Počkej tady. Já se tam jdu ještě jednou podívat, jo? Já jsem jenom hledal něco na oběnu. Já se schovám. Schovej se pod deku. Tak jo. Pacem, otevři! Ty kde jste? Já tam mám bonbonky. A já nechci, já je mám tady taky. Ale já je mám za levno. A já je mám tady zadarmo. Ale tam jsou lepší, tam jsou až z Ameriky. A já mám tady tohle. Víte? Já mám iPhone. iPhone? Já radši Android. Ten tam mám taky. Ale já nechci, já nemám povoleno otevírat cizím lidem. Ale já jsem znám s tvým tatínkem, on mi to dovolil. A jak se jmenuje můj táta? Lukáš. Špatný baják, kamaráde, běž pryč, nebo zavolám policii. Tak zavolej policii, ona tady žádná není. Sakra, jak to ví? Ne, vypadni, já tě trefím. Tak to zkus. Hej, to bych musel... Ale to musíš prvně otevřít samozřejmě. Sakra. A on za chvilku tady je táta. No, já vím, že ne, protože letěl pryč. Neletěl, on přijede z práce. Ne, nepřijede. Přijede, Musel narychlo odletět pryč. On mi volal, on přijede. Ale já jsem vás slyšel, že nemáte telefon, tak jak vám mohl volat? To pryč. Pacem! Sakra. On na nás ví. On ví, že nemáme mobil. Sakra. Já nevím, co už... Já vím, co uděláme. Táta je pryč. Počkat, on nás možná odposlouchá. Musíme do jiné místnosti. Pod ze mnou. Já bych tady přečkal tady. Asi v šatníku, to je klidná možnost. Ty nemáš baterku, já nemám mobil, já jsem si ho někde tady zašantročil. Já nevím, co máme dělat. Já taky ne. Já jsem pane ní. Já jsem ho chtěl toho tejznout, ale já bych musel otevřít dveře. Možná, kdybych podpálil dům, ale to se mi nechce. Ne, to je špatný nápad. Asi já nezbývá nějak než to přečkat, že bude prostě jako hezky, ale venku je pořád tmá, ona ještě asi mlha do toho sakra. Takže, jdeme zpátky do pokojíčku. Sakra. Myslíš, že se může dostat dovnitř? Ne, to si nemyslím, tak jo. Ale teď to bude v pohodě, jo, určitě jako se nic... Co to sakra bylo? On je zbrzkl, pojď za mnou rychle. Pojď. Schovej se tady do šatníku. Tak. Dětičky, pojďte za mnou. Já mám čokoládku. A tatínek o tom ví. On mi dal klíčky od baráku. Kde jste? Ježiši.
Pojďte! Je pak se... Rychle, pojď, zdej! Ven, ven, ven. Rychle, utíkáme. Kam jde? Rychle. Ke mně domů. Tak jo, tam budeme bezpečí. Rychle. A on nastoupí do dodávky, musíme tudy, pojď za mnou. S Radkou. Tady, tudy, tudy, tudy. Jo. Tak, pomalu, pšš, potichu, potichu. On bude jezdit tady všude teďka. Vezmeme to tady přes chodbu, přes chodbu. Běžíme čisto. Sakra, sakra, sakra. Jak se tam sakra dostal? Musel někde rozbít sklo. Nikde ho nevidím. Nevidím žádný světlo od auta. To bude dobrý. To bude dobrý. To zvládnem. Doufej, že nás nesleduje. Nesleduje. On byl nějaký idiot. On se zpamatoval z toho šoku určitě ještě. Tak jo, otevři. Otevírám. Zamkni, zamkni, zamkni. A zasni. Zasni všude. Všude zasnout. Sakra! Chlahuju. Já jsem tady, otevřete mi. Sakra. Ale jo tak. Sakra, sakra, sakra. Počkej, já si můžu dobít mobil. A jo, vlastně. Dobí ho, rychle, aspoň na procento. Ať zavoláme policii. Tak jo, ale musím se dojít do své místnosti. Sakra, kde máš tu bíječku? Tak. Mám ho vystrašit? Jo, pojď volat dolů, pojď volat dolů. Tak jo, volej. Kde? Volej, ona se slyší. Haló, policie! Policie! Tady policie Brookhaven, co potřebujete? K nám se snaží... Jack, vám se snaží někdo dostat? Slyším správně? Jo. Tak okamžíček, ve městě nemáme žádnou policii, budu muset zavolat vedlejší teďku z jího města. Řekněte mi adresu. Jo. Ulice je... Dobře, za pár minut jsme tam. Jo. Čekajte a buďte zatím schovat. Vy, budu tady za chvilku jsou tady! Přesně! Za chvilku jsou tady, já bys vypadnout. Už jsou na cestě! Nech nahoju. My nás najdou určitě. Sakra. Tak teďka musíme počkat na tu policii. Nebo ty jsi fakt nevolala? Já jsem jim zavolala, ale... Za dlouho tady budou? Říkali je za pár minut. Dobře, tak počkáme. A slyším se Jany, jdem se tam podívat. Tak jo. Tak jo. Už ho maj! Už ho maj! Ne, tohle už si nevžehlíš. Děkujeme, pane policisto. Ale já jsem nemáte nic neudělal, ty děti mě sparalizovali, taserem, mě byste měl zatknout. Tak mi se prostě sakra, máte to auto s nápisem Free Candy. Jak to vysvětlíte? Vy jste se podívat dovnitř, když tam jsou vážně bombony. Já mu nevěřím. Vy si myslíš, že jsem úplně blbej, že jo, chlapče? Já myslím, že my můžeme jít rovno zase spát. Děkujeme. Naschle. Naschle. Sakra. Jsem docela unavený. To byl vyčerpávající den tohleto. Ježiši Kriste, tak kde můžu sklopit hlavu? Tak si lehni semka. Tak. Tak dobrou. Dobrou. Yeah.